Městy z ostrov Umacochy se nachází v severní části chráněné krajinné oblasti Moravský kras, asi 14 km od města Blanska. V obci žije aktuálně asi 1130 obyvatel. První písemná zmínka je datována do roku 1349, kde pod názvem Petrslák je obec uváděna jako součást holštejnského panství. A nyní se pojďte podívat, jak to u nás vypadá. První písemná zmínka se sice datuje do poloviny 14. století, ale toto místo bylo osídleno už mnohem dříve. Dokládají to četné objevy pozůstatků sídlišť pravěkých lidí a různých druhů zvířat, a to zejména v nedaleké jeskyni Balcarce či Císařské jeskyni. Teď už se ale podívejme do současnosti. Jednou z dominant ostrova Umacochy je bezesporu kostel svaté Máří Magdalény. Tato původně gotická stavba z 15. století byla v roce 1785 přestavěna v pozdně barokním stylu. Za zmínku pak jistě stojí, že podle dochovaných materiálů zasáhl v roce 1851 kostelní věž blesk a zapálili. Při následném požáru se rozstavili hned 3 z tehdejších 5 zvonů. Kolem kostela byl téměř až do konce 19. století i hřbitov. Nyní se v kostele pravidelně slouží bohoslužby a kromě toho bývá přístupný i v rámci oblíbené noci kostelů. Dalším z historických symbolů ostrova Umacochy, který nesmí zůstat bez povšimnutí, je větrný mlýn holandského typu. Jde o stavbu z roku 1814, která je ovšem soukromých rukou, a tak je možné její půvaby obdivovat pouze zvenku. Díky své poloze na stráně přímo naproti jeskyni Balcarce při vjezdu do obce ve směru od Blanska je ale rozhodně jedním ze symbolů obce. Jak už je patrné z názvu ostrova Umacochy, obec se nachází v Moravském krasu, proto právě jeskyně a krasové jevy zde nejsou ničím výjimečným. Už skoro 100 let je veřejnosti přístupná již zmiňovaná jeskyně Balcarka. Zhruba 5 metrů vysoký vchod do jeskyně je známý od nepaměti. Má se přitom za to, že krápníková výzdoba v Balcarce je jednou z nejkrásnějších, kterou veřejnost ve zpřístupněných jeskyních na našem území může obdivovat. Objevena zde byla také ohniště a různé nástroje ze starší doby kamenné a kosti čtvrtohorních zvířat. V minulosti byla zpřístupněna rovněž jeskyně Císařská, která ale byla později veřejnosti uzavřena. Od roku 1997 však slouží pro potřeby speleoterapie. V současné době je přitom v obci v plném proudu výstavba nového zázemí pro dětskou léčebnu se speleoterapií. Investorem je Jihomoravský kraj, který chce stavbu dokončit do konce letošního roku. Od nového roku tak budou moci klienti i zaměstnanci dětské léčebny využívat zbrusu nových prostor. V těsné blízkosti obce se pak nacházejí další turisticky zajímavé lokality. Tou nejbližší a jednoznačně i nejznámější je propast Macocha. Vzdálená od obce je pouhé 2 kilometry. A k návštěvě zvou i další jeskyně – Punkevní, Kateřínská či Sloupsko-Šošůvská. Teď už se ale opět vraťme zpět do obce, kde rozhodně nechybí zázemí pro občanskou vybavenost. Pokud jde o samotné centrum obce, to během uplynulých několika let výrazně změnilo tvář. Náměstí prošlo celkovou revitalizací a opravy se dotkly také přilehlých ploch. Tyto rozsáhlé stavební činnosti se udály hned v několika etapách, a to mezi lety 2014 až 2020. A že šlo o výraznou omlazovací kůru, dokládají i celkové náklady, které se vyšplhaly na téměř 23 milionů korun. Budova základní školy v blízké budoucnosti oslaví 50. narozeniny. I proto v posledních letech prošla hned několika renovacemi. Zateplením dostala nový zdroj vytápění, došlo na rekonstrukce toalet v základní i mateřské škole, opravu gymnastického sálu, multimediální učebny a rekonstrukce se například dotkla i elektroinstalací. A podobné, co se oprav týče, je to i s místním kulturním domem, který byl postaven o dekádu dříve a slouží jak pro sportovní vyžití, tak také pořádání nejrůznějších kulturně společenských akcí. V těsné blízkosti kulturního domu pak najdeme zázemí pro sportovní vyžití, fotbalové, hasičské, multifunkční či dětské hřiště. V ostrově Umacochy rovněž dlouhodobě působí několik spolků, které právě kulturní, sportovní a společenské vyžití pro své spoluobčany zajišťují. Ať už jde o hasiče, zahrádkáře, myslivce, tělovýchovnou jednotu, farníky, tělesně postižené, sdružení rodičů a přátel školy nebo při obci působící kulturní komisi. Takové bylo naše krátké putování po ostrově Umacochy. Tak třeba někdy v Moravském krasu. Na viděnou.